Ahoj, my vás vítáme u nového podcastu Bratranci na Majku a u dnešního dílu sovětské a ruské fuck-upy. Čau Láďo. Čau Peťo, jak se dneska máš, Peťo? Hele, super, tyjo. Tak co si dneska probereme? Dneska si probereme ruskýho tankistu v Milovicích, tyjo, bouráka. Já jsem ti chtěl taky jako něco o tom říct, ale dobře. A jako druhý téma jsme se podívali na to, jak Sověti neumějí dělat dobře rakety. Sověti neumějí dobře dělat asi nic, ale když s raketama machrujou, tak by je měli aspoň mě vyrobit. To je pravda, no, když chceš něco poslat až do Ameriky a chceš, tak oni chtějí kvalitu, že v Americe, nechtějí prostě nějaký shit. Vole. Přesně tak. Hele, tak začal bych asi tím tématem toho ruského vojáka. Ty jsi z Milovic, mluví se tady o tom? Hele, když to vyskočilo na iDnesu, bylo to 50 let, tak se o tom docela mluvilo. Přišlo mi, že to bylo téma, že se tady lidi vzpomněli, že tady třeba někdy bylo i Rusko, že jo, když to tak vlastně pro spoustu lidí, když to je tak už jako cizí téma, že jo, protože spousta lidí se sem přistěhovalo už dávno potom, co Rusáci byli pryč. Ale je to tak, no, prostě no to je jako jenom legenda, on se fakt stalo, tak prostě tak teďka jako zase jako oživila, prostě tady. Je to tak, chci divákům a posluchačům připomenout, že vlastně před Vánocema v roce 2004 vlastně na konci loňského roku bylo 50 let výročí této tragédie, kdy tankista Nikolaj zlikvidoval jeden dům v Milovicích a zabil otce rodiny, ale řekněme si to od začátku. Vlastně. Rozumím, povím to si od začátku, protože já si myslím, že ta příhoda, spousta lidí to bere jako tady nějaký tank rozvalil dům a zabil člověka. Ale já si myslím, že když se člověk na to podívá, jako krok za krokem, jak se to stalo, tak je to vlastně jako historka, která je, to je prostě jenom asi jako nějaká deformace moje, ale mně to přijde, tam vlastně spousta částí, které jsou asi docela vtipný, protože to je taková tragédie. Já jsem teda nechci smát, protože umřel tam člověk. Ale prostě, když si představím, jak si to ten tank tam štráduje po těch Milovicích, bez řidiče a někdo tam prostě ožralej, tam prostě se tam někde vklopítá v pozadí, úplně takovou tu filmovou scénu, víš, jak jde ten tank a tam vzadu jenom přesně, tak to přijde vlastně docela vtipný. No, tak Milovice jsou obec ve středočeském kraji, ležící na Nymbursku a vlastně mají dlouhou vojenskou historii. Vlastně ten vojenský prostor v mladí je už za Rakousko-Uherska na začátku 20. století vznikl. A vlastně se na Božím daru potom později letiště, které využila československá armáda. A vlastně po Pražském jaru v roce 1968 se musela armáda odsaď zdekovat a nastoupily zde sovětská vojska, která vlastně v nejsilnější éře tady měli 100 až 150 tisíc prostě lidí. Jinými slovy, československá armáda šla pryč a uvolnila místo kasárny a vlastně celý cvičiště, celý ty Milovice uvolnila pro ruské potřeby. A Rusko tady mělo, teďka to řekl úplně blbě, velitelství bych to možná nazval vojenský. Tady sídlilo strašně moc posádek, bylo to velký, jako pro Rusko to bylo strategické místo, ty Milovice. Co jsem jako se dočetl, tak tady byli chemici, byly tady tankové divize, 300 tanků, to je 64. Letecké divize tady byly. Letecké divize a bylo to prostě největší jakoby základna Ruska na českém území. Jo. No a vracíme se do té osudné noci 1974. 84, na 20. prosince to bylo, takhle před Vánocema ještě. Bylo to těsně před Vánocema, kdy opilý řidič Nikolaj si osedlal svůj tank T-68. A já bych začal ještě možná o kousíček dřív. On vlastně, Nikolaj, jako spoustu jiných těch vojáků, nesměl pít alkohol. Vtipný, že Rusko nesmíš pít alkohol. Ale to prostě, to je jako když řekne, že ti není 18 a nemůžeš pít alkohol. Prostě, ale takovou, komu bylo 18 a on ti pro něj dojde. Jasně, ale tady to fungovalo tak, že ani v milovickém obchodě ti ten alkohol nemohli prodat. Nemohli, no. Ty vojáci vůbec nesměli opouštět vlastně ten svůj vymezený prostor. Přesně. Ale stejně to dělali a milovičtí občané za úplatu, za kanistr benzínu, za kanistr nafty chodili do obchodu kupovat flašku stoličnou. Protože ono vlastně, když se přesouval mezi tím cvičištěm a kasárnama, tak si vlastně musel projít přes nějaký ten veřejný prostor. Jo. V těch Milovicích to nebylo úplně oddělený. Takže v tuhle chvíli ten tankista, jak můžu říkat, jo, Nikolaj, jako je hezký, normálně. Nikolaj zaklepal na okno, kde
vlastně byla domluva, že když tam někdo něco z těch vojáků donese, tak mu ty místňáci mu donesou alkohol. A nevím teda přesně, co vyměnil, ale dost možná, že jo, tak ty vojenský zásoby jakoby vlastně neubydou, že jo, takže dost možná za kanistr benzínu vyměnil za flašku piva, flašku vína, což jako vlastně není ani jako tolik, když to tak vezmeš, jo, tak ono asi... Tak jestli dlouho abstinoval? To je pravda, jestli jako už tolik nepil, zase na druhou stranu, ono, hele, zase tyhle, nebudu ti lhát, já kdyby vypil 7 vína, tak budu vlastně docela na sračky, jako, ty vole, 7 vína není úplně málo. No každopádně Nikolaj vypil pivo, vypil víno, což vlastně ty navíc hrozná kombinace, ty představ si, že to vypiješ, ty prostě. Jsi z Ruska? To je prostě zvláštní. A tam není vodka prostě, jako, ty To bys jako měl vydržet jako raketu, ne? No, ty tak Nikolaj teda rozhodně raketu nevydržel. A nebo možná on, víš co, tak třeba nebyl ani moc ožralý, třeba mu to přišel dobrý nápad už zastřízlivý. Jet se projet tankem po Milovicích. No vzhledem tomu, že byl tankista, tak asi jako toho ježdění měl dost, ne? On asi to nedělal poprvé. Já jako když se ožeru, tak nechodím do práce. To je dobrý point. To je dobrý point, jo. A tak, a to, no, a nebo, víš co, třeba prostě chtěl dát tomu tanku svobodu prostě. Ale to vlastně je propast. No každopádně došel do garáží s tankama a do toho jednoho tanku naset. A já teda nevím, teďka ten typ T62 to byl? T62, já jsem mluvil na začátku, jsem řekl špatný typ. Jo, T62, takže on vlastně nastartoval ten tank, z té garáže ještě vyjel, což je asi dobrý. Já nemám představu, jaký je vlastně z tanku výhled, jako máš představu? Z tanku je velmi špatný výhled. Jo, sedíš dole, máš tam úzkou štěrbinu, aby tě nikdo netrefil. Kor, tyhle ty starý sovětský typy, i když toto údajně měl být cvičný tank. Cvičný tank, no, tak cvičný tank, co to jako znamená? Jako, že na sobě nemá ten pancíř těžký? Nebo netuším. Že nemá ostrou munici? Netuším. Okay. No každopádně mně vlastně přijde docela hustý, že asi to nebyl žádný velký tank. Možná by stálo za to pak tady promítnout obrázek. Promítneme určitě. Protože já si vždycky vybavuju, když jsme byli někde jako na nějakých vojenských prostě přehlídkách nebo něčem, takže vždycky ty tanky byly vlastně určený na řízení několika lidma. Že tam byl vlastně člověk, který řídil, ale to je pravda, on se nemusel starat o munici. Byl tam střelec, byl tam velitel. Právě, že tam bylo třeba 5 lidí v tom tanku. 4 z tanku a pes. Jo, pardon, 4 lidi a pes. No, že vlastně, že možná víš co, jenom to nestíhám obsluhovat, nestíhám mačkat pedály, točit volantem, vole. No, každopádně po pár metrech, co Nikolaj vyjel ze svého ukrytu, tak vysrabil a z tanku vyskočil. No, on to ještě nevysrabil, on trefil plot, jo. On trefil plot a podle mě v tu chvíli vysrabil, protože si říkal, tyhle, to bude průser, tyjo, prostě, já tady ožralej, tyjo, jsem to s tím tankem úplně nedal. Nebo já nevím, jestli ožralej chtěl zkusit prostě, ne, ten blbost nic. No, každopádně trefil ten plot a pak vyskočil z toho tanku, jo. A ten tank vlastně projel kousek od ulice Letecká, projel tam lesíkem, tam porážel ty stromy, to tam prorazil uličku. A ty znáš to místo? Byl jsi tam někdy? Jo, jasně, já právě vím, vím přesně, jak to tam vypadá teďka, ale nevím, jak to tam vypadalo prostě v roce 74, jo. Když nevím, jaký obrázky, určitě vám je tady promítneme. Jo, to je vlastně, to je doba, o který zpívají činasky, ne, tyjo, prostě, to tak nevím. No, takže on projel vlastně ten tank, potom už samotný, skrz tam, teďka je tam prostě nějaký houští, jo, takže projel skrz nějaký lesík v té době, prorazil si tam cestu, no a trefil ten první barák. A v tu chvíli vlastně pobořil, ten barák vlastně jako rozbořil, jo. Tak on projel skrz, že jo? Úplně jako vlastně projel skrz obývák toho domu. To prostě můžu si představit, že sedíš normálně doma na gauči. A přijede ti tank? ne, tě přejede, ale prostě ty vole, to je jak z blbýho filmu prostě, ty vole, sedíš a teďka ti tam takhle. No, každopádně ten dům byl pana Jakubala, který se svým synem byl v obýváku, ležel na gauči, odpočíval po práci. Syn naštěstí stačil uskočit, ale pana Jakubala tank přejel přímo na svém gauči. Prostě je hrozná smrt, ty vole. To je tak strašně. Umřel při svém odpočinku. No, to chci říct. No, to je prostě... No, jedno to říct, že v domě byla celá rodina, 2 děti, manželka a on. Zbytek rodiny naštěstí přežil. Vlastně štěstí v neštěstí je, že opravdu se jako nikomu jinému prakticky nic nestalo. No, tank ale on jako se nezastavil, jo.
Ne, jel dál. To je právě úplně jako hustý. Zase jako tady bych dal jako velký hold prostě jako ruský technice. Prostě tyjo, jede dál. Jo. Projel vlastně skrz tenhle dům, přejel ulici Děcka a tam narazil do dalšího domu, kde naštěstí se zastavil. Jo. Nutno říct, že to už nebyl rodinný dům, ale byla to normálně bytovka. Tak to já nevím, to teda. Ale to je prostě, mě to přijde úplně jako šílený, prostě, že je kus techniky, který opustíš a bez řízení ti prostě je schopný projet barák, prostě pokácet pár stromů, ploty, jo, a tyjo, ještě ti narazí, ještě je schopný jako trefit další barák, než se jako zastaví. Tyjo, to je prostě, hele, tyjo, prostě možná je lepší tam dát neutrál, tyjo, když vystupuješ z tanku, než jedničku. Každopádně ruský vojáci nebyli oblíbení, všichni víme, kdo by je tady chtěl po 68. Takže ruská propaganda dělala všechno pro to, aby měli co nejlepší jméno a reputaci. Aby incident zakryla teda potom v tomto případě konkrétně. No právě na základě toho museli rychle zakrýt ten incident a ještě v noci odtáhli tank, udělali krásný nový lesíček. To je právě vtipný, představ si ty normálně, to je job, prostě. Ale v Rusku nedokážou udělat nic a najednou ti tady prostě za noc, normálně přesně, jakože tak postavit zpátky plot, hele, OK, tak to zvedneš, on ten plot, otázka, co bylo za plot, jestli to bylo nějaký pletivo, no tak ho zvedneš a tváříš se, jako, že tam bylo takhle pomuchlaný už předtím. Ale ty si představ, máš tam prostě poražený, máš tam ty stromky, jež ono, asi tam nebyl žádný velký, No, každopádně je všechny postaveny zpět na místo, narovnali les, aby nebylo nic poznat. Dům, o který se tank zastavil, tak prý nahodili přes noc okamžitě omítku. To právě to je úplně neuvěřitelný prostě, že prostě, víš co, staví se tady v Čechách, se staví silnice a trvá takovou dobu. Tady prostě, za 4 hodiny do rána, já nevím, jestli to bylo pozdě večer. No jediný, co Sověti jako nestihli postavit znova domeček pana Jakubala. No, to nestihli, no, takže to tam oplotili, aby to nebylo vidět. Jo, prý tam udělali úplně zástěnu, rekonstrukce, celý ten dům úplně přikryli. A vlastně nikdo nesměl opustit Milovice, nesměla odejít z Milovic žádná pošta, aby se vlastně nikdo mimo obec nedozvěděl, co se vlastně noci stalo. No. Jako hustý, to vlastně, dneska by to vlastně šlo díky sociálním sítím. Dneska by to byl okamžitý virál. A ne, tak jako by šlo, že jo, tak stačí akorát schodit internet, to jako není to takový problém. No, než by to udělali, tak už by z videa s tankem byl okamžitý virál. Tak já nevím, se by to někdo natočit, jo, to je otázka. Dneska mají záběry jinak z každého rodinného domku. To je fakt normálně. Nefakt, ta informace by se asi jako neudržela pod pokličkou. Každopádně rodina dostala odškodnění, za to už si tatínka domů jako nevrátí, ale aspoň se k tomu stát nějak trošku jako postavil. A stát nebo Rusko? Co jsem se dočetl, tak tu pomoc schválila obec. Jo. A voják dostal o rok později 8 let vězení za tento incident. No. Takže spravedlnost se dostavila, můžeme se bavit o tom, jestli ten trest byl adekvátní. Ale zůstal mu řidičák. Já myslím, že ho schovali zpátky do Ruska, ani si ten trest neodseděl, jenom formálně tady napsali, že dostal 8 let a v Rusku drandil s tankama někde na Uralu. Okay. A pil stoličnou pač, střízlivý to říct nemohl. Jo, to už asi ne. No, tak jako, to je vlastně jako hustý příběh. No a nutno říct, že jako není ojedinělej, že těch příběhů bylo víc, nebyly tak tragický, ale ruský vojáci, když se v Česku opili, tak dělali různý vylomeniny. A tak ono zase jako si vzpomín, co dělají Češi, když někam odejdou, ale většinou to neřídí tanky, no. No tak asi můžeme přejít na druhý fuck up. Jo. Fuck up číslo 2. Což jsou ruský rakety. A to je zajímavé téma, že Rusko vlastně od počátku války na Ukrajině nám vyhrožuje, jak nás smete se svýma novýma technologiema, novýma raketama, jak zlikviduje Ameriku, NATO a všechny. A vlastně první raketa pořádná, kterou jako vyvíjí od roku 2016, která má nahradit jejich sovětské stroje. To je jaký typ rakety? To je ta dalekonosná? Dalekonosná, tak původní ten sovětský
sovětský typ je R-36 s doletem 11 000 km. Takže nějaká balistická raketa teda tím pádem. Unese 10 až 16 hlavic, 10 velkých, 16 malých a vlastně ten její nástupce má doletě 18 000 km a počet těch raket se tam vyjde stejný. Ale já si to jenom zkusím do kontextu, takže vlastně by to měla být raketa, ta nová, 18 000 km, která ti v podstatě z jednoho místa na Zemi je schopná doletět téměř kamkoliv po celé země kouli, protože máš vlastně na druhý konec to máš 20 000 km. Takže dobře, bez nějakého okruhu v průměru 2000 km ti to může vlastně letět kamkoliv. To zní jako dost dobře normálně, v čem je ten háček? No, ještě nutno říct, že ten starý typ R-36 vlastně je unikátní v tom, že motory se zažehávají až po vystřelení, že ho vytlačí jako plyny ven a pak se zažehne ten motor a tím pádem vlastně můžeš ty rakety rychle dobíjet a než ta první raketa dopadne, ty můžeš střílet další, můžeš tím zmátnout nepřítele. A jo, jakože ty potřebuješ teda nějakou jako základnu, ze který to nebo, jo, a to se odpaluje. To se říká silo. Je vyloženě ze sila, takže to není raketa, to je tak velký, že to je na silu. Jestli to mám představit jako nějaké vozidlo, ne, je to silo. Takže to znamená, že ty v tom silu máš připravenou raketu, máš tam připravený nějaký mechanismus, který ji teda jakoby vyfoukne nahoru. Vyfoukne plynem nahoru, tam se zažehne ten motor a ty už můžeš vlastně nemusíš uklízet ty splodiny nebo něco a můžeš tam rovnou dobíjet další. Jo. No tak ono to asi byl úplně prdel, že jo? Taky dobít tu raketu, když máš silo, když máš prostě budovu na to, aby si odpal tu raketu, tak ta raketa. Hele, já jsem si tu raketu představil mnohem menší, nemáš nějaký rozměr? Ne, jasně, že vím, ta raketa má 36 metrů a váží 211 tun. 211 tun, 36 metrů. Takže tím pádem to máš 36 metrů, to máš jako nějakou, nevím, 13 podlažní budovu zhruba. No, nějaký prostě 10 pater určitě. To je docela velký. To nedám do obýváku, no. No a Rusko těch raket tohohle starého typu má desítky, jako max 50 prostě. A docházejí. A tam docházejí, takže jako to docházejí. Co s tím dělají? To prostě posílají to na Ukrajinu. A hlavně se i některý jako bojí poslat, protože tam už máš zastaralou tu techniku. A že spíš vyřazují, než by někam posílali. I vyřazují a vlastně Putin říkal, že v roce 2007 tyhle rakety skončí a máš rok 2025 a furt ty rakety jako mají, protože nevyvinuli nic lepšího. Takže to je tím pádem jako flotila Boeingu, prostě ještě se teda nepasilo. A vlastně ten nový typ má být dost podobný a akorát s delším doletem, ale z 5 startů se jim povedl jeden, kdy ta raketa uletěla 35 metrů a letěla 35 km, pardon, a letěla 2 minuty. Takže chci říct, že Rusko is news North Korea. Rusko is new North Korea. No tak proto si má asi teď hodně kamarádi. Vole, to je, víš, jak je to, jako, já nevíš, já to taky nevím, ale to musí být tak strašně drahý udělat ten test. Než když děláš ten test, tak samozřejmě jako jak se říká, chyba je cesta dopředu, ale ty prostě nechceš, aby se to nepovedlo. Ale Rusové nic nepřiznali, ale podle informací na začátku loňského podzimu proběhl poslední jakoby test, kdy jim explodovalo celé to silo, zničilo to prostě celý ten testovací areál a vlastně nikdo neví, co se stalo. Spekuluje se o tom, že už to bouchlo, když se do toho dávalo palivo, protože tato raketa nepoužívá tuhá paliva, ale tekutá. Takže už to mohlo explodovat při doplňování paliva, protože ta raketa pravděpodobně ani z toho sila nevzlítla. Já nechci být konspirátor, ale to zní skoro jako sabotáž. To je to slovo. Nic takového se nepotvrdilo, Rusové stále tvrdí, že jenom chybí nějaký papírování a rakety uvedou v provoz, že už budou zásobovat armádu, ale ta raketa nikdy vlastně nefungovala za posledních 6 let. Teda, já jsem přesný, ona fungovala 2 minuty. Z 5, 2 minuty. Ale za ty 2 minuty jako uletěla 35 km. Jasně, takže... Já nevím, jak třeba rychle jezdíš. Takže reálně, když ji odpolíš z centra Moskvy, tak nedoletěla ani na předměstí. To je, to je málo. Tak doufám, že to posílají z předměstí, byl docela škoda, kdyby jim to spadlo na Moskvu. Dobře, takže aby to mohli použít, takže to musí tu raketu a to silo postavit přímo
na hranicích s Ukrajinou, aby to doletělo aspoň zaplo. Protože to budou posílat do Ukrajiny, jo. Ale tak, a zase na druhou stranu, hele, když koupí Trump to Grónsko, tak to teoreticky normálně můžou odpálit, no vlastně nemůžou, tam u Grónska nic nejde, ostrov. Takhle, pokud obsadí Slovensko, tak to můžou pálit z Bratislavy do Brna. OK, fair enough. Dobrý. No tak jo, no, takže to máme fuck up číslo 2 z Ruska. No a tím bych dnešní díl zakončil a těšíme se na příště. Doufám, že se vám tenhle podcast líbil a v příštím díle se zase podíváme na nějaký technologický témata, který nás prostě baví, AI a další věci. Nemá to být jakoby vědomostní podcast, ale vlastně povídání jenom o tom, co nás zajímá, co nás baví, s nějakým nadhledem a pohledem dvou kluků. Jo, dvou bratránků. Tak jo, mějte se. Čau. Čau.